nakupování v obchodech bez prodavaček, třeba, já nevím, ve dvě hodiny ráno nebo kdykoliv o svácích, tak to není utopie, ale pozor, realita. Už více než tři desítky těchto prodejen naleznou lidé po celé republice a strach ze ztráty pracovních míst je prý zbytečný. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Tak vypadá nakupování v bezobslužných prodejnách. Podle některých to má ale i své nevýhody, jako například bezpečnost prodejen nebo ztrátu pracovních pozic. Určitě nepřijdou pracovní místa, naopak se dá očekávat, že budou vytvářena Nová například se vznikem nových prodejen? Největší obavou provozovatelů bezobslužných prodejen je zabezpečení proti zlodějům. Podle odborníků je ale procento krádeží podobné jako u normálních obchodů. Kromě časové dostupnosti mají tyto prodejny také velké využití v malých městech, kde dostupnost potravy nedostatečná. Příkladem může být i obec Měrotín na Olomoucku, kde se jedna taková prodejna otevřela. Obchod si může zákazník otevřít kdykoliv sám, a to pomocí kartičky nebo chytrého telefonu. Po nákupu pak použije terminál, který připomíná bezobslužné pokladny z velkých hypermarketů. Tak jsem za to šťastná a já si myslím, že to zvládneme v pohodě. Já jsem tím spokojený, protože tady jsme. Myslím si, že zákazníci u... Na mnoha případech, že takovou službu využívají a budou ji využívat. Podle provozovatelů je pro hladkých chod provozoven ještě potřeba legislativních úprav. Ty aktuální například nepovolují pouze bezhotovostní platbu nebo otevření prodejny nad 200 metrů čtvereční o státních svátcích. Je potřeba to nastavit ta pravidla tak, aby to vlastně všem pomohlo. Obchodníkům řekněme šetřit náklady. A spotřebitelům, aby měli komfort a vlastně servis 24-7. Kromě bezobslužných prodejn se u nás plánuje také rozšíření automatizovaných lékáren. Filip Seleši, CNN Prima News.